Děkuji vám všem, že jste přišli. Jsme moc rádi. A já vám něco málo řeknu k tomu, proč jsme se tady sešli a co tady můžeme dnes očekávat. Sešli jsme se kvůli tomu, že je jednak akce, která se koná v rámci festivalu Dýšeň sobě a taky v rámci zahradní slavnosti Efendy, což je program, který probíhá dole na krásné zahradě Orlovny a bude končit představením divadla Dýšeň, které bude od 8 hodin. Takže na to vás srdečně zvu, nejenom tady na tuhle debatu, ale i na další program. A téma dnešní paměti Dýšeň, což je takový cyklus, který pořádá Dýšeň sobě a má za cíl takovým nějakým způsobem si připomenout občanské iniciativy, spolky, které tady v Dýšni působily, se vztahem k dnešku, protože chceme, aby tento cyklus byl inspirativní pro současné spolkové dění a občanské. Ale budeme se bavit o tom, proč jaksi vymizeli z Orlovny, odlézli z Orlovny. A potom také vás seznámím, nebo spíš jako si probereme iniciativu, která vznikla v poslední době a také se týká Orlovny a týká se budoucnosti Orlovny, toho, co s tou Orlovnou bude dál. A poprosila bych paní Chaloupkovou, která je vlastně sekretář jednoty, aby představila vlastně aktivitu Orlu, kterou teď momentálně aktuálně provozují. Jestli si můžete nějak je pravda, že opravdu, jak říkala paní Pavla, my jsme potom v 90. roce začali s tou činností, byla to činnost kulturní, sportovní, teď už je to teda jenom zájezdová činnost, protože jsme neměli prostoru, kde teda tu činnost vykonávat. Ze začátku to byla teda činnost sportovní, která byla za účelem nějakých, co nám teda úřad městské části dá za nějaké podmínky a ty jsme museli splnit. Bylo to teda promítání filmu, to jsme splnili, bylo to asi plus minus 2 roky, promítali jsme pro organizace, pro školy. Tam nám bylo přislíbeno, že možná tu budovu dostaneme, ale nedostali jsme. Bylo plno jednání, vyřizování s ústředím, kdy ústředí právní odbory jednali s městskou částí, ale i za těchto podmínek nešlo vůbec jako k navrácení té budově. Já mám tady k dispozici asi nějaký dvoustránkový dopis, asi vás nebudu tím nějak zatěžovat. Ta snaha té jednoty pořád je o to navrácení. My nemáme těch členů tolik, jak třeba Sokol, my nemůžeme vyvíjet nějakou velkou činnost, a teď to teda je jenom nějaká zájezdová činnost nebo nějaká menší kulturní, ale v současné době nemáme prostoru, kde bychom tu činnost vykonávali. Tak já doplním, že ten dopis zveřejníme ten na portálu. Dopis je asi dvoustránkový, který jsme posílali v roce 2003 na úřad zastupitelů městské části, kdy jednání tam byly dlouhodobé, jak s náma, s místní jednotou, tak i s tím ústředím, ale bylo to docela náročné a zdlouhavé. A jako ten důvod, nějak jako, jde to nějak jednoduše zhrnout, z jakého důvodu nakonec vlastně vám to jakoby nedali, nebo... Tam byl důvod, jak řekl bezvadně teda pan Brzo Bohatý, tam hlavně je ten právní důvod, jo, teda... důvod, že to nepřišlo. Přesně, že to nepatří vlastně... A už jste to jako správníky, jste to neřešili, nebo nějak... Řešilo se to dlouhodobě, ale bohužel... Právník jako nepomůže, takže tam právník umřel, aha. Takže tam se to, tam musí to, no. Takže ty snahy jsou, to ústředí určitě o to stálo, nebo ta snaha je. Určitě třeba i nějaké finance by se jako dali sehnat, ale ta budova tomu Orlu nepatří, takže oni nemůžou dávat někam finance, když to není jejich budova, že? Takže v případě, že by se to jakoby podařilo nějak jakoby převést? No, ten Orl určitě o to má zájem, ale my jsme malá organizace, o to musí vlastně, to musí rozhodnout to ústředí. Ústředí Orla musí rozhodnout. A to si jako přijde. A vzniká jakoby nějaká oficiální žádost na městskou část, nebo jakým způsobem vlastně... To by bychom museli se potom zrovnout přímo jako načávka.
No, každopádně Orlové se připojí k otevřenému dopisu zastupitelům, který vznikl. Já vás potom požádám, poprosím, abyste se mě podepsali tady na to, aby nám věřili na zastupitelstvu. A tento dopis vlastně vznikl na základě toho, že jsme se nějakým způsobem dozvěděli, že osud Orlovny je nejistý, přestože městská část jakoby oficiálně nevyhlásila jakoby nějaký dotaz, nebo jestli se mylím, tak když tak jako paní místostarostka opraví, ale že vlastně městská část zatím jakoby nevydala nějakou jakoby veřejnou výzvu nebo nějaký jakoby takový nějaký materiál, ze kterého by bylo patrné, že se rozhoduje o dalším osudu Orlovny a že je to nejisté, tak doufám, že taková nějaká výzva se chystá. Nicméně nic takového oficiálního nebylo, ale protože samozřejmě žijeme v Liší, kde se všechno rozkecá, tak jsme se to všichni samozřejmě dozvěděli nějakým způsobem, tak jsme to začali řešit a řešíme to tím způsobem, že jakoby za spolek Liším sobě, což je spolek, který má takovou vizi jakoby právě inspirovat tady to společenské hnutí a aktivizaci spolku a společnou práci, společnou činnost, pořádáme festival, pořádáme ostatky, máme ve stanovách i ochranu zajímavých a důležitých míst pro Líšeň, což je třeba Kostelíček, že, kde jsme se angažovali v územním plánu. No a za takové důležité místo v Líšni považujeme i Orlovnu. Takže jsme dali dohromady otevřený dopis zastupitelů městské části Brno-Líšeň, ve kterém žádáme jednak o zachování současného stavu zahrady Orlovny a její trvalé zpřístupnění pro veřejnost, protože vzhledem k tomu, že ta zahrada, která je aktivně využívána, sídlí tam vlastně, protože budovu má pronajatou EFETA, není stacionář, a tu zahradu před několika lety kompletně zrekonstruovali, takže je vlastně hutová zahrada, která prostě by se mohla otevřít v tu ranu pro veřejnost líšeňskou a mohli bychom ji využívat díky aktivitě paní místostarostky a pana ředitele Weishopla se už částečně tato zahrada pro veřejnost otevřela a to ve čtvrtek od 10 do 2, myslím, takže v podstatě můžete sem jako přijít se zahradovat. A potom tady, tak to je jedna věc, kterou jakoby žádáme, potom apelujeme na to, aby se po posouzení celkového stavu budovy otevřela veřejná diskuze o způsobu jeho využití a využití pro místní veřejnost. Což zase zřejmě taky to není nějaká oficiální informace, ale že jsme té Líšni, tak víme, že se nějak zjišťuje stav budovy, který zatím ještě není zjištěn, nebo aspoň jsme se to nedozvěděli, takže asi ne, protože jinak bychom to možná věděli. A tím pádem teda nějak se asi zjistí, jestli prostě v jakém ta budova je stavu a kolik by stálo za to ji opravit, což prostě zatím asi nikdo neví. No, pak dalším bodem, který žádáme, je vybízíme k dialogu o návrzích občanů o využití budovy v komentáři pod článkem na portálu v Líšni. A protože máme k dispozici médium, svobodné místní líšeňské, kde se snažíme nějakým způsobem zveřejňovat ty důležité věci, které se prostě občané nějak jako nedozví jinak, tak tam jsme napsali samozřejmě článek o tom, co víme a snažili jsme se zjistit, co na to občané, protože je tam možnost komentářů, které nejsou nějak jakoby recenzovány. Takže jsme vlastně získali spoustu návrhů od občanů, které si myslíme, že většinou se teda ty návrhy opakují. A myslím, že je to docela zajímavý materiál, čerpali jsme i teda ze sociálních sítí, z Facebooku, takže vlastně máme takový přehled o tom, co by občané Líšně zhruba tak jakoby chtěli. No, takže o tom jakoby vybízíme zastupitele, abychom se o tomhle bavili. A to je vlastně celý obsah toho dopisu. K tomu dopisu se připojují jednak občané a jednak spolky, takže se můžete připojit i vy, můžete podepsat tady buď tuhle listinu, anebo dole u občerstvení, tam pánové taky hlídají další listinu. Já jsem tady ještě jenom jakoby, pokud chcete, tak můžete tady nahlédnout do toho materiálu, který jsem vytiskla, co se týká názoru občanů,
co by chtěli tady v těchto prostorách, tak samozřejmě apelují na to, že všechny politické strany před volbama hlásili, že budou podporovat spolkovou činnost a sociální program, takže na to dost občanů apeluje. A co se týká dalších nápadů, návrhů, co by tady mohlo být, tak to je samozřejmě zahradu, jako chtějí pro veřejnost, zpřístupněnou, Želišení má jeden stacionář a chybí prostory pro spolky. Mohla by tady být třeba čítárna s kavárnou. Potom také je takový nápad, za který se staví více spolků, jednak Národopisný soubor Lišňáci, divadlo Lišincově a je to muzeum. Muzeum, už jsme vymysleli i název Muzeum Pepy Trávnička, teda Josefa Trávnička, kde by se vlastně zhromažďovaly cenné materiály, které nikde zhromážděny nejsou a pokud někdo se chce něco dozvědět o Lišni, tak vlastně nemá kam jít, nemá vlastně prostor, kde by třeba byly knihy, které vyšly o Lišni, nemá materiály, které třeba se sbíral pan Brzo Bohatý, fotografie, které nám lidi nosí právě díky pořadu Paměť Lišně, nebo které nosí panu Brzo Bohatému především. Takže to jsou vlastně, je tady spousta materiálů, který jakoby nevíme, co přesně s ním, protože ho nemáme kam dát. Takže kdyby vlastně tady v těchto prostorách mohlo sjedlit takové muzeum, že jo, Národopisné muzeum, tak si myslím, že by to spousta občanů přivítala a že by to byl i dobrý vklad pro budoucí generace. No. Samozřejmě tato aktivita není namířena proti fotbalu. My máme fotbal rádi a fotbalu fandíme a na fotbal chodíme a chtěli bychom, aby se fotbal rozvíjel samozřejmě, ale kdyby se mohl rozvíjet jiným směrem, než směrem na zahradu Orlovny, tak bychom prostě byli rádi. No, ale samozřejmě, že o tom budou asi rozhodovat jiní a jinde. Takže my můžeme jenom vyjádřit to, co si myslíme my. Takže pokud ještě někdo z vás má nějaké nápady, nebo chtěli byste něco říct, má to být i debata, tak... Navázala, Pavla otevřela několik věcí, kterýma se obracela na mě, tak já bych je možná trošičku uvedla, jak na pravou míru, na pravou míru. Vzhledem k tomu, že mám ve své kompetenci nebytové prostory v majetku obce, tak mezi ně patří i Orlovna a já si myslím, že k tomu majetku jako správní hospodáři máme přistupovat nějak koncepčně s nějakým takovým komplexním přístupem a tak přistupuji ke všem těm budovám a mimo jiné i k Orlovně, která mě připadá jako, tak jak pan Brzo Bohatý říkal, krásná budova s krásnou architekturou, ale hrozně zanedbaná. Je to vlastně budova na hlavním tahu tady Lišenském a kdokoliv jede kolem, tak si musí říct, co je to za hrůzu tady, protože odklučená omítka nevypadá vzhledně, není prostě udržovaná. Přesto, když jsem si nechala vytáhnout nějaké přehledy údržeb tady těch budov, které má obec ve své péči, tak se do tady této budovy ročně vráží poměrně velké peníze na to, jak vypadá. Je to nějakých, nevím, abych jedna řekla úplně špatně, tak neřeknu to číslo, ale jsou to 10 tisíce, jsou to větší částky. Takže z toho důvodu, protože jsem měla od jednoho technika informaci, že ta stavba jenom vypadá zvenku špatně, ale vlastně ve skutečnosti je úplně v pořádku. Od jiného technika, že má úplně hnuté základy, od třetího technika zase úplně nějakou jinou informaci. Tak jsem požádala správu majetku, ať nechá zpracovat opravdu komplexní posudek tady této budovy, protože je to vedle dělňáku, bych řekla, jedna z nejrozsáhlejších budov. Takže to je to, co Pavla zmiňovala, ten stavebně technický průzkum skutečně probíhá, ale výsledky budou, protože je potřeba tedy dělat nějaké sondy a pro efektu je to nepříjemné v době provozu toho největšího, takže ty sondy se budou dělat až na začátku prázdnin a někdy během července by měl být nějaký výsledek. Teď mám zatím jenom takové dílčí nějaké zprávy, které ale jsou hodně povrchní a vlastně nic neříkající.
No, druhá věc je to, že jsem požádala pana Weishaupla, jestli by bylo možné tady umožnit lidem přístup na tu zahradu, protože si myslím, že stará lišeň je v tomto strašně bitá, že tu není opravdu žádný prostor pro to, kam jít, kam si sednout v klidu, trošku ve stínu, trošku v zelení vydechnout. A navíc mám od občanů, kteří žijí tady v té nové výstavbě, tak se opakovaně objevují takové jako povzdechy, kež by se otevřel zámecký park, ale zámecký park je soukromá zahrada, takže tam jako vůbec mě připadá úplně nesmyslné, po někom, aby vám otvíral svoji zahradu a udržoval ji a investoval do ní. Ale zahrada tady u Orlovny je obecní majetek. Je to nádherná rekonstruovaná zahrada s krásnými vzrostlými stromy. Je zde čisto, protože tu teda nechodí pejsci, můžete si sednout na trávu. A jsem nesmírně vděčná panu Weishauplovi, že opravdu to sem lidé můžou jít. Já jsem se tady byla několikrát ten čtvrtek podívat a skutečně tu seděli maminky na trávníku, na dece s malýma dětma a dětmi a říkali, jako my vůbec jsme netušili, že tady něco takového je, což je teda s podívem, protože ten prostor je poměrně velký. No a pak Pavla zmiňovala, že není jako žádná výzva organizacím, aby se zajímali o Orlovnu, protože mně připadá jako úplně takové zvláštní dávat výzvu někomu, aby se zajímal o Orlovnu, když Orlovna má své nájemce. V tuto chvíli má vlastně SK Líšeň, má dlouhodobý pronájem jedné části Orlovny a Efeta má pořád, je tu v nájmu, pořád to není tak, že bychom stáli Efetě za zadkem a říkali, prostě už se vystěhujte, už s těma svýma klientama běžte někam pryč. Přestože si Efeta opravuje budovu na Strnadově, tak si myslím, že prostě má pořád právo a je mě líto, že to má s takovýma komplikacema, s takovým někdy, možná i v minulých letech, trošku nepříjemným nátlakem na to, že tady nějak zabírá místo a měla by se vystěhovat. Takže z toho důvodu jsem ráda, že se ta debata otvírá, že se tady začíná rozvířovat to, co vlastně teda tady s tím objektem. Já schválně neříkám Orlovnou, protože já tady ten objekt vnímám jako tři části, to znamená část sportovní, kterou má v pronájmu SK Líšeň, část tady takovou obytně klubovou, společenskou, kterou má v nájmu Efeta a zahradu, kterou má také v nájmu Efeta. Takže to jsou pro mě tři části, které ale v tuto chvíli jsou pronajaté. No, já bych ještě pro to zhrnutí a pro úplnost dodala, že na radu městské části přišel materiál, ve kterém teda SK Líšeň jako fotbalisti žádají využití celého prostoru Efety, tedy nejenom té části, kterou mají nyní, ale i těchto prostor pro ubytovnu nebo zázemí fotbalu a v prostorách zahrady nyní postavit krytou halu. Takže taková to žádost existuje, doufám, že jsem asi neřekla nic jako tajného. To určitě není nic tajného, já myslím, že zástupci SK Líšeň v tom nevíš nic tajné, mají vlastně na fotbalovém hřišti, je tady tahle vize, tenhle plán, ale je to jako naprosto bezpředmětné takováhle žádost. Ano, byla vzita na vědomí, protože prostě nemůžeme řešit pronájem, pokud není objekt volný. Takže samozřejmě jako je tady ten požadavek, a to si myslím, že vůbec není nic tajného, protože ten požadavek je ne teď z jara, ale ta myšlenka je už spoustu let stará. Stejně tak je spoustu let stará myšlenka, že Orlí by se chtěli vrátit do Orlovny a všichni jako k tomu jsou určitě oprávněni tady ty svoje nápady, názory, požadavky vznášet. Já bych byla hrozně nerada, aby kvůli Orlovně tady vznikla nějaká opět dřevnivost, jak byla mezi Sokoly a Orly někdy v první repozice, tak aby jsme teď měli zase nějakou dřevnivost. Někdo s fotbalistama, někdo proti fotbalistům, někdo s Orlama proti Orlům a s dalšíma spolkama. Mně připadá úplně nesmyslné a myslím, že bychom měli spíš hledat nějakou cestu, jakým způsobem tenhle objekt využít co nejlépe, co nejefektivněji a pro co největší potřeby právě lišňáků, jako lidí, kteří tady bydlí, pohybují se, potřebují uspokojovat své potřeby.
Takže já děkuju moc Elišce Vondráčkové, jednak za její projev a jednak za její iniciativu zpřístupnění zahrady. A hlásí se pan Barták. Jsem zastupitel, ano. Pravda je, začíná rozdělovat využití lovní budoucí naše občany ličenské, včetně mé rodiny, kde jsme se dohadovali taky pěkně o tom, ale pravda je, že informace zajímavá tady z té besedy naší je pro mě taková, že oni žádají vlastně o navrácení té budovy. Ono to všechno je trošku mimo městskou část, protože majitel té budovy je město Brno, a ne městská část, takže pokud tato žádost bude zaslána na magistrát, tak asi se bude rozhodovat pod vlastně nějakým novým politickým vedením, který tam teďka je. Chápu, že třeba sociální demokracie neprorazili s touto myšlenkou Orly, ovšem je možný, že teda za nové situace se ta situace změní. Takže možná opravdu tady ty naše úvahy jsou o tom využití předčasné trošku. Budeme se stejně počkat, pokud ti Orly podají tu svou žádost, jak to dopadne. A i městská část pochybu, že by bude investovat do budovy nějaký 100 tisíce, pokud bude mít jistotu, že ta budova bude v její správě. Takže to je dost podstatný a co se týče potom toho využití, asi na to bude teda dostatek času, aby jsme si to pořádně rozvykládali. My nezastáváme zatím nějaký vyhraněný názor, naše hnutí se teprve hledalo členům, aby si o tom popřemýšleli. Takže je prostě to všechno otevřený a myslím, že to potrvá další dobu. Děkuji. Děkuji moc za názor. Já si myslím, že opravdu není potřeba tady pěstovat nějakou řevnivost, jakože mezi fotbalisty, ale já už jsem tady prohlásila několikrát, že fotbalistů faním a jsem ráda, že je tady máme a budeme rádi i nadále, ale že prostě, že to nevylučuje nějakou debatu. A myslím si, že naprostá většina těch komentářů, který se objevují na sociálních sítích i na portálu, tak prostě není o tom, že by někdo někoho chtěl pomlouvat, zhazovat, ale že je to o tom, že prostě lidi spíš jakoby přemýšlí, co tady chybí, co by bylo dobré tady udělat, jakým způsobem nějak je zajímavý, že i tam někdo, kdo se hlásí k fotbalu, tak nakonec jakoby připustil, že je potřeba o tom uvažovat nějakým způsobem koncepčně, jakoby kterým směrem se ten fotbal teda má vyvíjet, kde je to dostatečné zázemí, že. Takže si myslím, že je dobré o tom mluvit a každopádně děkuju za názor. A ještě někdo by chtěl říct nějaký názor? Máte ještě k tomu někdo něco? Tak pokud ne, tak vás pozvu na další program, který probíhá v zahradě, abyste si tam mohli ten prostor prohlédnout, oblíbit si jej, zvyknout si na něj a dál jej chránit. A ještě bych vás chtěla poprosit, pokud vás nějakým způsobem ta iniciativa zajímá, tak jednak můžete podepsat ten dopis, buď tady nebo u toho občerstvení, anebo můžete taky. Myslím si, že by nebylo na škodu, pokud někdo chce nějakým způsobem aktivně se na tom podílet, protože samozřejmě jedna věc jsou nějaké články a debaty na Facebooku, ale potom je, když přijde na věc, tak je potřeba prostě nějaká asi skupinka akčních lidí, kteří se v té věci nějakým způsobem angažují. Takže prosím vás, využijte toho, že jsou tady zástupci Orlu. A pokud je mezi vámi někdo, kdo by se chtěl aktivně na tom podílet a něco pro to udělat a cokoliv, že jo, tak prosím vás, buď vy tady zanechte někde vaši adresu, anebo se tady přímo zkontaktujte s paní Chaloupkovou a dejte o sobě vědět, přihlaste se. Takže se na něco se to kdy vlastně propukne nějaké rozhodování vůbec tady o té budově, že byste se vyjádřila tak časově, jako by ji neurčitě. Kdy vlastně oficiálně začnou tady figurovat nějaký návrhy, budou se přijímat návrhy? Tak to se určitě přijímají vždykoliv ty návrhy, stejně jak se přijal návrh SK Líšek. Dobře, ale jsem říkal, že se neberou v potaz, dokud přes něco takového vyhlášení. Berou se v potaz, to je jako kdyby je to brané jako oficiálně. Dívejte, s obecním majetkem se hospodaří nějakým způsobem, který jako musí dodržovat nějaký rámec. V tuto chvíli my máme ten objekt pronajat.
Ano, jo, máte pronajatý, ale do určité doby. Tak, SK Líšek má, myslím, do roku... Já se na vás bojím obrátit, pane Řefo, ale vy to budete vědět. Do 2018 aspoň si myslím, že tam je opravdu dlouhodobý pronájem a vlastně dlouhodobý, dlouhodobá péče. A efeta tady vlastně je tak jako vždycky do konce roku, jo, je to brané, takže nemá jako kdyby smlouvu, která trvá na nějakou dobu, je ta smlouva takový byla způsobem pořád prodlužována. Efeta staví svoji budovu na Strnadové. Je teoreticky možné, že se do konce roku nebo během té zimy nějakým způsobem bude opravdu přesunovat s klienty na Strnadovu. A současně běží to, že potřebujeme vidět, v jakém stavu je ta budova. Jestli když se FETA odstěhuje z té jedné části, tak jestli bude možné tu budovu okamžitě pronajmout s tím, že to nebude zátěž pro městskou část, nebo že tady bude prostě potřeba nějaká větší investice. A to já v tuto chvíli nevím. No, takže určitě ten zájem, pokud je nějaký potenciální, tak je dobře, když je, a já ho podporuju, ať se jako zajímají o to lidé a říkají svoje, třeba v pilku, pokud by někdo měl zájem o pronájem. Ale nemůže se teď rozhodnout, že teď se někomu přislíbí, tohle vám pronajmeme a je to jenom zájem. Já jako, jak to tam pak probíhá, jak je ten proces, protože aby v podstatě to plynule nepřišlo na někoho úplně prostě bez... To bych teda se tomu hodně bránila. Jo? Já věřím tomu, že opravdu i obec a že v tom najdu podporu napříč tím politickým spektrem, že se o tom bude diskutovat a počítám, že se to bude věnovat podzim, zima, že to bude ten čas, kdy se opravdu tady využití tady toho objektu budeme dál věnovat. Tak jestli už nikdo nic, tak vám přeji pěkné odpoledne, pěkný podvečer, pěkný večer.